jedną rzecz. Dámská osa, 5 kg kotouč a tady schovaná 2,5 kg. Na druhé straně 2,5, 5. A připravené desítky na přeložení. Na druhé straně taky. Cztery, trzy, dwa, jedna. Możesz. Yeah.
ještě. Ještě 3 marky, dojedeš je. To je ono. Pojď 15 sekund ještě. Yes. Ještě 2, pojď. A poslední ještě 5 sekund, Marťo, pojď. Ještě nahoru, pojď. Yes. A 5 minut.
Minuta 35. A jedeme ještě, pojď. Tohle je tvoje, Marky, pojď. Ono, pojď, Marťo, ještě, pojď, minuta 9, pojď, vydrž. Vydrž, poslední minuta bolesti, pojď. Pojď, krásně taháš, krásně, Marti. Udrž to na 9 stovkama, pojď. 50 sekund. To je ono. Pojď, 35 sekund, Marky, ještě, pojď. Pojď, jeden, pojď. Yes. Pojď, 25 sekund, najdem. Pojď, dostaň se sebe všechno, pojď. 20 sekund. 3, super. Pojď. 4, pojď, 10 sekund, pojď. Yes, pojď. Ještě 5 sekund, Marťo, pojď, ještě jeden, dělej, staň méně na tu zem. Kde je to 15 kalorií plus angličáky? Je nejlepší. Úžasná. Ventolin.